Nedobíjej! Sám! Sám, Hane! Proti, proti! Jo! Pěkně, Honzi! Vytáhni tam šibenicu, Josef. Trošičku, jo, ale trošičku, výborně. A státe, jak to nějak zedlo. Hezky! Já půjdu, pane. Já to mám stejně o 30 sekundách. Konečně, nevadí, nevadí. 7-2. Už jenom 5 gól, pojďme. Aj! Kubí! Dobrá! Jo, pověď, jo! Ještě dám. Na to, dobrý, dobrý.